Všecko máme připraveno. Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Zdravím vás, já si vás asi přehodím sem. Asi vás tady i uvidím, takže to úplně všechno v cajku. Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás tady opět na streamu ze Cinotypu. Dneska streamujeme na kanále Cinotypu. Tohle ten záznam nejspíš půjde i na můj YouTube kanál, takže tenhle ten stream, dámy a pánové, na Cinotyp kanále probíhá vždycky ve středu od 19.00. V úterý streamujeme pouze na mém kanále, ale taky jedeme Cinotyp, ale jedeme z mého kanálu. Ve středu to vždycky bude na Cinotyp kanále. Všechny odkazy najdete v popisku, takže kdybyste se chtěli někdy podívat, určitě doražte. Soutěžíme o free spiny, děláme si zpříjemňujeme si pravidelně večery společně. Takže tak, takže zdravíčko ještě jednou, dneska dámy a pánové, jak to vidíte, Cinotyp, samozřejmě hrajte zodpovědně o peníze, o které si můžete dovolit přijít a účast na hazardní hře zakázaná osoba mladším 18 let. Tohle je všechno, co jsem vám takhle chtěl říct. Hodíme vám tady takhle krásný overlay, jak si tady můžete všimnout. Bude dneska i vkladový promokod, budeme rozdávat free spiny, mám tady připravený deníček, jenom se tady takhle pro něj šáhnu. Namažu si teda trošku pusu, ale prosím vás, já nepoužívám normálně jakoby jelení luje, já nech se to skloňuje. A koupil jsem si tohle, a koukej jo, hele jo, já si koupil tohle, protože to chutná jak borůvka. A vypadá tak, kdybych měl rtěnku. Tak se mi prosím vás nesmíte jo, já za to nemůžu. Takže tak. Já si tady hodím vaše zprávy, takže doufám, že si mě nebudete smát, normálně jako fakt nenosím jako rtěnky, jo, takže tak. Co jsem to tady chtěl zkusit? Já jsem tady chtěl vyzkoušet nějakou hru, chtěl jsem zkusit tady bonus Jokera, protože bonus Joker od Apollo včera takže dneska už to všechno funguje. Chtěl bych tady zkusit chytit bonus. Takže doufám, že se poštěstí. A já jsem tady strašně dlouho bonus nechytil teda. No asi tak, LB, asi tak, takže prostě moje pusa, to není rtěnka, ale prostě koupil jsem si první jelení luď, který jsem viděl. Koupil jsem si ho s borůvkou příchutí, ale to, že to bude mít prostě fialovou barvu, to jsem teda jako nečekal, ale tak. Co se dá dělat? Takže zkusíme tady takhle potočit pár otoček. Samozřejmě mám tady už pro vás připravený typovačky na dnešní stream, takže já se tady jdu všechno připravit. Kde to tady máme? Jo, to vždycky tady je úplně někde daleko schovaný. Tak, mám to tady pro vás připojený. Ne připojený, ale připravený. Takže dámy a pánové, dneska je 8.11.2023 a jedeme s Cinotyp. Tak, nevím, co se teda stalo, ale ještě nám nepadla výhra. Tohle je 38 otoček bez výhry. OK, docela divočina, tak jsem zvědavej. OK, ahoj Verunko, zdravím. Klasika na této hře, já jsem jako zvykl, že mi to třeba jako nějakým způsobem jako udržovalo ve hře, nebo něco takového, ale... 50 dead spinů? To není možný. Zdravím všechny, zdravím kamarádi, ahoj, krásný večer. 55 dead spinů. 56. 57. 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, dostal jsem 69 dead spinů, abych vyhrál 80 korun. Tak to je hodně smutný. A teda... A sedmičky, OK.
OK. Snaží se nám tady jako něco říct, asi že se omlouvá nebo něco takového. A... OK. Když nás dáš zpátky na čtyřku, tak bude ti, hele, jest ti odpuštěno, nebo jak se to říká, bude ti odpuštěno. Teda, ale... To jsem teda v životě neviděl, tolik deadspinu jsem nikdy nedostal. Tak pojď, bonus Joker. Teď už to máš trošku najetý, tak... Teďko by to chtěl ten bonus, a nebo ne. Nebo by to chtěl nějakou hezkou výhru, zvonečky k tomu sedmičky. No co vy kamarádi, jak se máte? Jak se máte, funguje stream, neseká se to, všecko jede. Ale další, ale. Říkám, sedmičky, zvonečky a je to. Stačí si o to říct, dámy a pánové. Stačí si o to říct. Takže hele, máme splněno. Máme splněno. Čau, promokod bude stejný jako včera. Nebude promokod stejný jako včera. To by sem pak někdo nechodil. Hihi. Takže tak, dneska je promokod tajný. Tak, máme tady poslední 10 otoček nejspíš, že se nám tady už nic nedá. No a potřebujeme úplně udělat jednoduchou věc a budeme potřebovat navýšit balanc, což znamená, že budeme muset jít za knihomolem na knížky. Mirtíku, zdravím, ty tady krásný večer, ahoj. Jsem dneska takový ještě trošku unavený. Beru tady komparalenky si dávám. Michu, zdravím, ahoj. Jo, tak zahráli jsme si ho, nečekal jsem, že nás teda vrátí. Book of Secrets. Klasiku. Pustíme tady teda otočky. Za co jsem to dostal? Za co jsem to dostal? Borci! Rychlá typovačka, kolik si myslíte, že mi padne z těch 20 free spinů po 2 korunách? Odstartováno. Taky jsem na náhradním volně, abych nemarodil. No, já prostě jsem, já jsem trošku nachlazený, už od včerejška se necítím jako tak úplně fresh. Tak uvidíme, no. Tak tipněte si, dámy a pánové, máme tady takovou první typovačku. Dáme tady jednoho výherce, protože to je jen 20 free spinů, takže po 2 korunách, takže samozřejmě... Proč mi někdo... On mi volal ten... Jo, už vím. Už... Já mu to musím nahrát úplně jednoduché. Tak, vyřešeno. Takže, já potřebuji, já to musím mít takhle hozený. Tady se můžu opravit, tady se můžete opravit všechny borci. Stop a jedeme, dámy a pánové. Tak, jeden. Jsem zvědavý, já bych si tipnul třeba takovejch 28 korun. Já bych si tipnul 28 přesně. 28 přesně bych si tipnul. Tady se smí vše až na... No přesně, tady se může všechno kromě toho, abyste musíte být jediný, co musíte být tak slušný. Nesmíte nadávat a prostě žádnou toxicitu. Hele, 24 máme. 24 máme. Máš pořád dietu takovou lehčí, no. Ale už je to lepší s těma práškama, vodost je to lepší, já to cítím hlavně. Řekl jsem 28, tak... OK. Tak schválně. Mich má 34. Jsem byl docela blízko. Mich má 34. Mich 159. Čusík? Ne, jak včera ten u tebe, jak jsem na dvakrát. V klidu, já jsem ho zablokoval, na klid úplně. Já se pak opravil, když se opravil.
Oprava 120, OK. Takže Adamko vyhrál. Já jsem si tipnul 28. To je rozdíl 4 korun. Takže si mám dát bod? Nebo Elbemu? Adamko nebo Elbe bod? Elbe ho napsal, já jsem mu řekl. Paříku, ty fakt ne, ty nemůžeš počítat. Takže LB rozdělíme si bod. LB rozdělíme si, dáme si každý bod. Jo, dáme si LB každý bod. Já budu typovat s váma, ať je sranda. Ať je sranda. Adamko bod. Ty vole, hned z první typovačky, takhle. Easy business. Takže. Vidíte, borci, takhle se má typovat. Takhle se prostě má typovat, chápete? Já vás to když tak naučím. Kdybyste někdo chtěl školu typování, tak určitě nedělá mi to problém. Napište mi a domluvíme se. Tak, Elbe, vyber mi, Elbe, vyber mi hru, na kterou si dáme typovačku a já si tam pak dám svoje knížky. Vyber mi hru. Píšu se první do kurzu. Tak to má být. To je vončo. Fruit spin. Tak dáme tam fruit spina. Od NetEnt. Já to někdy NetEnt. Já to jakoby, já to čtu jako NetEnt, ale on to je NetEnt, nebo jako já nevím. Ježiši Kriste. Vůbec si nedokážu představit, co by tady mělo padnout, jo? Musím tady 50 otoček a uvidíme, co to udělá. Nemám vůbec žádnou představu. Neopravovat si, tak bys měl bot, Michu, no, je to tak? Vidíš, to je znamení, že vždycky bys si měl stát za tím, co říkáš. Hele, slyšíte mě úplně v pohodě, nebo měl bys sem jako snížit hlasitost, nebo jak to je? Trošku v krku mě tady bolánkuje furt, no, ty mandličky trošku mě zlobějí. Jinak, prosím vás, nemám rtěnku. Koupil jsem si tady to, koupil jsem si prostě jelení lůj z příchutí borůvky. A ono to prostě ještě podle borůvky barví, jo, takže já za to nemůžu. Takhle v pohodě, no. Samozřejmě, myslím, já jako na vás nechci řvát nebo něco takového, jo, takže tady ten mikrofon mám blízko u pusy a snažím se jako tady si s váma v klidu dneska jako povídat. Tak, hele, dračí ovoce. 95 korun. Tak vůbec nevím, co by tady muselo padnout, aby mi to jako dalo pecku. To je v pohodě, nemusí se za rtěnku omlouvat. Wanted CZE, já tohle člověka třeba vůbec nevím, já vůbec jako nevím, kdo to je, mě to zajímalo. Jestli jste nějaký jste nějaký streamer. Bonus hra nebo bary s jednou sedmičky, OK. No bonus hra, jakoby ještě jsem neviděl, jak bonus hra vypadá, takže vůbec nemám ponětí. Podíváme se na mistera. Ty 37 let? 37 let? Kdy jsi naposled streamoval? Před 3 lety. Před 2 rokama. 2 až 3 roky zpátky teda. OK. Proč jsi na to vyprdnul? To mě zajímalo, proč jsi na to vyprdnul. Mně dneska padly ptáci a bonus za 50, 3 000. A jak to jako děláte, že vám padá jako ptáci? Mně v životě jako by nepadl bonus na ptákách. Gratuluju, gratuluju, ale... Počkej, já potřebuji najít, jakoby, jak vypadá ten bonus. Jak tady vypadá bonusová hra? Co je sakra bonus? Potřebuju... Ale já na to přijdu bez vás, jo? Já teďko nebudu číst vaše zprávy. Co je bonus? Co tady v té hře může být jako bonus?
To vypadá na ty zlatý bary, ale já nevím. Cože? Cože? Já občas podá streamu, jenom mi ple záznamy, OK. No a co streamuješ? Streamuješ převážně hry, nebo co streamuješ? Čau Kubajzi, čauky. Ježíš, to jsem nevěděl, že tady musí, protože tam se tady protáčí, víš. No, hodně práce na baráku. To ty mladí neznají. Já vím, jako, ne, že bych byl taky extra starý. Hele. Nic asi. Já vám ukážu, jak se to dělá. Dámy a pánové, já vám ukážu, jak se to dělá tady u mě na streamu. Normálně vezmu tady hop. Dívej. Do 30 free spin, do 30 jako otoček, ne free spinu, chytnu bonu. Stovečka dobrá. Do 30 otoček tady chytnu bonus a uděláme si tady typovačku. Čau konfigu, čau. A 4 roky jsem je streamoval. A jsi spokojený nebo nejsi spokojený? Si myslím, že vy... Jakoby, že... Twitch je dobrý, když už máš nějakou základnu. Velkou, která tě podporuje. A jinak, kdo by chtěl vydělávat peníze streamováním, čistě streamováním, tak si myslím, že Kick je cesta, no. Samozřejmě, jakoby tady prostě, jestli chcete jenom čistě jakoby dělat takové soutěže nebo něco, jako děláme my, tak to je úplně super, ten Twitch na to, protože je to větší platforma, ale jinak doporučuji všem Kick, no, z hlediska peněz. Zaspadl jackpot, tak ty jackpoty padají furt, dámy a pánové, jelikož máme tady, jak si můžete všimnout, Synod Progressive Bonus od vlastně měsíce listopad. Zařídili to, aby padaly častěji než kdy dřív. Ale furt čekáváš, padne mě! Třeba ten Diamond. A nebo Gold. I Silver by potěšil, ale ten Gold, dámy a pánové. Umíte si představit, že prostě točíte třeba, vložíte za 2 kila, točíte po 2 korunách a najednou vám prostě cinkne Synod Progressive Bonus a najednou prostě vám padne Diamond za 500 tisíc korun? Já si nedokážu představit podle mě tu euforii a tu radost, která prostě z vás musí vyletět. To je úplně šílený. To je individuální se třeba strana, slova jen jako odreagování po práci. Můj taky ne, on tedy, můj taky ne. Ale pak už to nešlo skloubit s prací, když už toho bylo tolik. Takže tak no. Kde je typovačka? Typovačka bude, máme že zavěv otoček, ale hele, knížky padnou, já to vím, já jsem prostě král knížek. Jestli nepadnou na klasických, tak na šestkách, minimálně dneska jedny bonusy budeme točit na knížkách, dámy a pánové. Ti říkám, že se jdu snad opít pak. Jakoby upřímně, mě tady padnou prostě diamond, jackpot a 500 000. No, určitě bych to tam nenechal, jak si jakoby většina z vás myslí, ale myslím si, že by se šel ožrat. Jako víno. Protože jakoby já chápu, že třeba když tam máte plácnu 50 tisíc točíte, tak si to zaokrouhlíte, třeba chcete 55 a vyberete, ale když vám padne prostě 500 000, tak už vám regulárně nemůže padnout víc, jako jo, co víc chcete. Takže prostě tam to člověk prostě musí vzít, vybrat a jít slavit, no. Jako 500 tisíc dvoustovky, kdo by se dál nešel ožrat, podle mě abstinent. Z abstinenta by se stal gambler a alkoholik zároveň. Vůbec, jak to barví prostě na fialovo, to je hrozný. No jinak, dámy a pánové, já vám to říkám furt. Já streamuju Synod Tip v úterý na mém kanále a ve středu streamujeme tady na Synod Tip kanále. Pondělí a čtvrtek, který streamuje na tomhle kanále Magnet. Máte tady, dámy a pánové, třikrát
Na tomhle kanále Sinotypu máte třikrát týdně šanci prostě vyhrávat free spiny. Bude vkladový promokód, bude tady toho hromadu. Takže choďte na ty Steamy, děláme to pro vás. Tak kde mám ten bonus? 25 otoček, jakoby docela, začínám být trošku jakoby skeptický vůči tomu, že by tady ten bonus mohl padnout. Ale tak uvidíme, no. Musím dát sem tu obrazovku. Mě to prostě vadí, jak nevidíme jakoby sebe, jak prostě nevidím, jak ten stream vypadá. Takže tak. Tak. Přemýšlím, co, hele, co si myslíte, že bych si mohl dát k večeři? Já bych si dal strašně něco dobrýho, nějakou prasárnu úplně. Já jsem si dlouho neobjednal jídlo. Dlouho jsem si neobjednal jídlo, dámy a pánové. Mrkneme se na to, co rozváží k nám. Podíváme se na to, co rozváží. A já vám řeknu, a vy mi poradíte, jo? OK. Já napíšu, jestli rozváží. Škoda. Tak bohem, dámy a pánové, tohle byla poslední otočka a nic, takže potřebuji si skočit na Book of Secret 6 a rozjet těch 100 otoček tady. Čau, Nikolásku, zdravím. Hele, napsal jsem zprávu přímo prostě majiteli restaurace, jestli rozvážej, že bych si chtěl objednat na stream něco k jídlu. Tak doufám, že mi tam vymyslí nějakou pořádnou pecku, jestli rozvážej. Rozvážej. Hele, borci, co byste mi doporučili? Co byste mi doporučili za burgera? Mám si dát burgera, nebo co si mám dát? Burgera nebo nějakou kesadilu? Co byste mi doporučili, kamarádičko můj? Včera to bylo Adamka, včera by to Adamka stálo už 200. No, včera by mě to stálo 200, to máte pravdu, protože včera jsem vám řekl, že bych vám jako poslal penízky. Dneska knížky, no jako by včera jsem ty knížky vybral, takže chápu, že dneska ten den prostě nemusí mít, jo, takže to je úplně jako random. Já vám řeknu, co si budeme moc objednat. Dámy a pánové, budeme si moc objednat. Tady je triple cheese, Mr. Bacon, nálož pro tebe, Big Joe Extra, cibulový Joe. Tak to absolutně nepobírám. A mají tady k tomu, dámy a pánové, jako poty, mají tady jako by ty, jak se jmenuje, přílohy. Přílohy mají jenom mozzarella tyčinky. To je znamení na Big Show. Hele, já to zaokrouhlím na 2,5 a dívejte, jo. Vím, že padne bonus. Dřív nebo později. Víte co? Prostě do 2,5. Hele. Do 2,5 a padne nám tady bonus. Doufám. Víte, jaký to je? Víte, jaký jsem král v zaokrouhlování v těchto hrách? Samozřejmě, když se nedaří, tak se nedaří, jo. Prostě přesto nejede vlak, ale no tak. No tak. No, říkal jsem, že si dneska aspoň jeden bonus zatočíme, dámy a pánové, takže nevím kdy. Čau, Maty, čau.
No, řekl jsem, že si dneska jeden bonus zatočíme, takže... No, tak to je docela jako jízda. Přemýšlím. Vyhrává ve hře Six Fruits Deluxe Ocino Diamond 474 tisíc. Dobrý den, naschledanou. Ach jo. Chcete ty, borci? Kolik si myslíte, že mi po 100 otočkách za 5 korun zbyde z balancu 2,5? Máte odstartováno, můžete tipovat. A já přemýšlím, že si tipnu s váma, samozřejmě budu tipovat s váma. Dámy a pánové, já tomu trošku věřím, já bych si tipnul, že tam bude 2755. Já si takhle s váma tipnu. Myslím si, že půjdeme i do profitu, takže uvidíme. Samozřejmě doufám, že vyhráte někdo jiný než já, ale tak když vyhraju já ty free spiny, proč ne? Proč ne? Ježiši Kriste. Tady se včera koukám, blokovalo, ty kokos. Teda, mě zajímá, odkud to jsou ty lidi, co se sem prostě chodí takhle otravovat. Vůbec nechápu. Tak, 20 sekund, děkuji Jupitere, děkuji, ještě máme chviličku čas. Jo. No, stop, dámy a pánové, jedeme na to. Chcete teďkon promokód nebo ne? Chcete teďkon vkladový promokód nebo ne? Já potřebuji vědět, kdo by ho chtěl. Jestli tady bude málo reakcí, borci, máte smolíka, tak vám ho ani neukážu. Jestli ho nechcete, já ho ukazovat ne... Boha jeho. No, takže jakoby až uvidím, že tady fakt o ten promokód máte zájem. Já jsem napsal majitelovi, takže potřebuju... tu restauraci vyřešit, protože oni tady nemají žádný přílohy k tomu. Jako asi si, kdybych si objednal čistě toho jednoho burgera, klasik verze, sýr cheddar navíc, ano, hranolky super crunch. Asi jako jo. Tohle nechci. Tak, poprosím bez barbecue a místo majonézy bych poprosil za uzenou majonézu. Děkuji. OK? Škoda. Přidá do košíku. 397 mě prostě bude stát jakoby burger a teď když to přepnu na jídlo, 479 korun. Prostě jedno jídlo, abych si já dal jídlo, prostě tak mě stojí 479 korun. Burger s hranolkama. Extrém, ale luxus. Dokončíme to, dámy a pánové. Zaplatíme to. Tak, platím si. Ale zaplatil. Tak. Cash. Hotovo, objednáno a borci! Škoda! No! Krásná práce! Dámy a pánové, tak to máte tady. Máte to tady. Dneska, když dneska zadáte kód listopad8 při vkladu 300 korun, dostanete 20 free spinů na Hunter Spirit, dámy a pánové. No, kolik jsem typoval já? Já jsem typoval 2755. Mám docela jakoby dobrý náskok, si myslím. Tak,
Koupil jsem si tady papu, dámy a pánové. Tak. Yes, koupil jsem si tady papu, máme zaplaceno. No a hotovo. Tak, ještě si skočím pro pití. A hned jsem tady. Tak, co tady padlo? Co tady padlo? Kdo byl si, co tady začalo padat? Ty začalo to nějak sypat, ne? To ani já nemůžu vyhrát, já takhle blízko nebudu. Ty moje, za pětikačku, hele, kdyby to takhle sypalo za 10. Jarná zvotoček teda zbývá. Ale hezky, na to, že jsme, začínali jsme na 2,5. Takže tady budeme mít skoro jednou tolik, pokud teda ještě něco, kdyby tady něco padlo, tak by to bylo fajn, aby jsme měli jako jednou tolik. Posledních 5 otoček. Dvacka, jasně, a 3 otočky poslední, raz. 2 3 2 9 6 5 2 9 6 5, to já to asi nebudu teda, dámy a pánové. Takže, bohužel, ten kódík jsem vám schoval teďko, aby se pak objevili, že pro lidi to ještě nevyužili. Tak, kdo je nejblíž? Kdo je nejblíž, dámy a pánové, k tomu Balgan má 3000, tak jo, píšu si. Jak tam vidím to Adamku mezi těma bodama, to je hrozně divný úplně. To je strašně divný, borci. Tak pojď! Ano! Nádherná práce, dámy a pánové, očividně to funguje. Nikolásku, já to vím. Ahoj, Koralínko, zdravím tě tady, krásný večer, ahoj. Borci, to normálně začalo sypat, to se zbláznilo. Ahoj, zdravím Lukášku, zdravím tě tady, psychotiku, zdravím tě tady, krásný večer. To jsem vyhrál spíry, nebo co jsem vyhrál? U mě si vyhrál bod do typovačky a na konci streamu, kdo bude mít nejvíc bodů, vyhrávají free spiny. Já nerozdávám free spiny za to, že když jednou vyhráte typovačku, protože já tady chci dělat content pro lidi, aby se tady udrželi co nejdíl a aby je to tady bavilo. A kdybych to někomu rozdal, tak už by ho tady nebavilo a odešel by. Takže tak. Tak ještě něco by to tady mohlo bouchnout, ne? Mohlo by tam ho... Aha, ok, tak ještě něco. Hele, schválně. Ne, víte co, nebudeme riskovat. Nebudeme riskovat, pojedeme na chill. V klídeček, easy peasy. No to jakoby teď už, tím, že už si vyhrál jakoby první bod,
Tím, že už jsi vyhrál první bod, tak máš nakročeno k tomu, aby si vyhrál free spiny. Podle mě si myslím, že to stačí už jenom jeden tip a vyhrál si. Teď už máš šanci vyhrát, ale když budeš mít druhý, tak máš 100% free spiny. Dámy a pánové, kolik si myslíte, že padne z tohohle bonusu, tak můžete začít tipovat, máte odstartováno. Musíš ty umět udržet člověka a nejen díky free spinům. Já ti to řeknu takhle. Když jsem hrál hry, tak jsem ty lidi tam měl. Měl jsem tam třeba 2-3 tisíce lidí na streamu jakoby v mým píku, jo, což je prostě obrovský číslo. Ale ty lidi se mi tam protočil, mi se protočilo za stream třeba 30 tisíc lidí, jo, což bylo šílený prostě. Ale prostě zůstávali tam, ale bavilo je to, jak jsem něco dělal. Ale tady prostě některý lidi nemůžou tolik koukat, chtějí vyhrávat ty free spiny a chtějí točit sami. Nechtějí koukat na to, jak třeba točím, ale chtějí si zatočit, takže ty free spiny, chápeš, mají k tomu, aby mohli točit a pak už nepřijdou. Ale já, takový krasavec. Jak bych tady nemohl někoho neudržet? Tak to stopněte, borci. A jdem. Chtělo by to ještě mušličku. Mušličku by to chtělo, jo? Mušla! Mušla! OK. 292. .382, dámy a pánové. Tak mě baví více sledovat, tak někdo hraje, než protože své peníze. Jak kdo to takhle má, no? Někdo má rád ten adrenalin k tomu, aby si mohl prostě zahrát a aby mohl mačkat, jo? Takže prostě to k tomu prostě patří a já tak beru. Já bych rád koukal až do konce, jenže budík je ráno brzo, takže musím taky trochu spát. Já to chápu, Kubajzi, a taky jsem ty streamy podle toho uspůsoboval, protože vím, že některý streamer začínají v 8, někteří v 8:30, někteří v 9. Takže pro mě si myslím, že ideální cesta je, když zapnu stream v 7, do 9 tady a prostě můžete jít pak brzo ještě spát. Takže jakoby myslím si, že ty časy mám docela dobrý. Takže, tak no. Balgáne 50, 50. 5 lidí vyhraje 50 free spinů. Ale dámy a pánové, to není všechno. Budeme mít u nás na YouTube, budeme mít soutěž, kde rozdáme 1000 free spinů na synod, dámy a pánové. 1000 free spinů na synod, tip, takhle. Takže budeme tam mít, kdo není na našem YouTube, tak YouTube se jmenuje Adamkova herna. A myslím si, že v průběhu příštího týdne tam ta soutěž vyběhne. Takže určitě tam ojte odběr, protože to bude pro ty lidi, co mají jenom odběr. Sandokan má bodíček. Děkuji. Ale to zdaleka není všechno, protože pak vás čeká ještě vánoční soutěž. Dámy a pánové, teďkon je 8. Prosím, teď mi dej tři mušle. Prosím, mám tam 5 kilo zdarma. Škoda. Tak nic. Dámy a pánové, teďkon je 8. listopadu. A ještě než bude vánoční soutěž, tak před Vánocema rozdáme ještě celkem, dámy a pánové, 3000 free spinů na našem YouTubeovém kanále. Takže kdo na tom kanále ještě není, tak se napojte, protože 3000 free spinů soutěž a pak velká vánoční soutěž o free spiny, kde bude minimálně 5000 free spinů. Kdo vám to kdy dal, tohle sto? Hele, jak vychází sklad úplně normálně? Akorát Ríša prostě studuje a má jiný priority, no, takže se moc nebavíme a tak, no. Já chci mít kolem sebe lidi, kteří prostě mají vysoký cíle, kteří prostě něčeho chtějí dosáhnout. A tak, proto si moc jako nebavíme. Zavoláme si, pokecáme, jsme kamarádi, ale teď vše. Kubajzi, napiš Adamkova herna. Napiš Adamkova herna a to ti vyjede. Ale samozřejmě můžu ti ho tady poslat, jo, jako když tak nedělá mi to problém, to nejmenší. Samozřejmě tam budou nějaký podmínky vždycky, abyste dodrželi ty podmínky, ty soutěže, což když budeme mít tady od synotypu. Tady máte odkaz. Pro ty, kdo právě došel, nezná, jak to u nás... Jo, jasně, a u nás... Prostě, dámy a pane, u nás to funguje tak, že... Proč mi to... Já nevím, proč mi tady problikává, čím to je? Zase, já nevím, jestli to je... Tím monitorem teďkon tady. Uvidíme.
Máme tam nějak, budu tam mít někde nějakou tu, nějaký zkrat v elektřině tam budu mít. Nebo v kabílku, uvidíme, no. To nevadí, no, musí, bohužel. Zase miner? Ale proč to bliká jenom tady? Dámy a pánové! Takže to je 500, dámy a pánové, to už je 500. 510, 530, 540, 550, 570. Dámy a pánové, kolik si myslíte, že nám tady z tohohle bonusu padne? Ale nezapomeňte, že jo, už to Jupiter odstartoval, ale už máme těch 570. 570 už máme, takže to nezapomeňte připočítat. Co mi tam bliká, ale? Co tam problikává? To je něco pod tím. To je něco pod tou hrou. To nevadí, já si myslím, že to je u mě asi. No, uvidíme, co to bude. Dámy a pánové, rychlovečkou, dáme takovou rychlovečku. Můžete to stopnout už. Padne grant, mám to v tipu. To nemůže snad už. Okej. Máme mušličky. Další máme. Další 190-ková, nice. Další. Ty vole, tohle. Dámy a pánové! A je to tady! Máme opět tři šance, aby jsme dotočili grant! Ty vole, dvakrát! Prosím! Prosím! Nevadí. Nevadí, borci, škoda ale. Škoda! Krásných 580, takže 850 dohromady, dámy a pánové. To je taková škoda! Ale máme zpátky čtyřečku. Krásná práce. Kolik je grant? Tě je 1000x, takže 10 000. A už jsme ho tady jednou chytli. Na Tiki Princess už jsme ho jednou chytli. Tak, Kaskonex. Píšu si, Kaskonexy, píšu si. Dal bych Okulšum. Vidí, počkejte, já když... Tak, ale jakoby, počkej, když se... Vám to neproblikává tady, borci? Vy nevidíte tady, jako že by něco problikávalo? Nebo to vidím jenom já? První otočka? Ne, tak to vidím jenom já, nevím proč, ale. Nevím, proč mi tam bliká. Co jsem dostal? A proč nám zvuk? Stůj? LV právě, že nechci. Občas něco problikne. Já nevím, já vždycky, když zapnu hru, tak mi to jako problikne. Nevím, čím to já, tak uvidíme. Dámy a pánové, podíváme se na to jídlo, co mi tady vezou. Doručení za 25 až 35 minut. Někdo mi volá, halo? Prej dobrý večer, pane Sabo, já se omlouvám, my nemáme hranolky, tak vám tam hodím místo toho mozzarellový tyčinky a já, dej to tam. Zdravím vás všechny, zdravím, ahoj, dobrý večír, ahoj, Nixko, Nixo, zdravím. Tak
Tak pojď, pane Okulušum. A? Co to bude? To jsou Wildy, ne? Tak, pane Okulšum, pojďte ještě něco. Ideálně ty, ideálně knížky. Co jsou nejlepší symboly? Knížky nebo ty koule, ne? Pokud se nepletu. Hele, chtěli byste tady nějakou speciální hru na přání? Nebo máte nějaký otázečky, dámy a pánové? Já bych se teda chtěl převážně točit cinotí hry, jo, protože tam padají ty bonusy. Strašně bych tam... Hunter Dream. Vy chcete jenom Hunter a vy nic jenom nechcete, borci. Ale víte co? Dám vám speciální typovačku na Huntera, jo? Dám speciální typovačku na Huntera, borci. Dámy a pánové, pustím tady. 10 otoček za 50. Kolik si myslíte, že tady dostaneme výhru? Kolik dostaneme výhru po 10 otočkách za 50? Jupitere, ty chceš Huntera, ale nevěříš mu, ale napíšeš nulu. Jupitere, Jupitere. Ach jo. Já si myslím, že půjde tak 800 až 1200. Samozřejmě. Je tady docela dost velká pravděpodobnost, že tady skončíme na 3000. To je jako o tom žádná. Ale tak uvidíme, no. Až to pak někdo stopne, tak to stopněte a budeme moct pokračovat dál, jo? Jsem rád, že jsem myslel první chci bod, jinak chci, aby dal aspoň 500 zpět, ok. Tak to stopněte a jdeme na to. Tady máte tu speciální typovačku na Huntera a pak skočíme na Synod. Tak. No. Druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá, desátá. Bum, ba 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 bam, ba bam. Dalo to 2000 do plusu. Dalo to 2000 do plusu. Tak co? Pařík. Pařík by vyhrál, kdyby se neopravil. Aj. Takže kdo vyhrál? Kdo má nejbližší typ? 650, vidím Balgan. Krista má 850. Takže Krista 802 má bodíček. Gratuluji všem výhercům, dámy a pánové. A ještě tady zkusíme takhle potočit lehounce za 20. Lehoulince za 20, jáše, jo? Ježiš, to bylo tak krásný. To bylo tak krásný, dámy a pánové. Tak. Jakoby, říkal jsem mezi 800 až 1200 a dalo to 2000, to znamená, že 800 plus 1200 jsou 2000. Je to, dámy a pánové, náhoda? Nebo se to opravdu stalo? Kristof Pojíčka, není zač. Dámy a pánové, dívejte. Ajajajajajaj. Hodně krásný, že vyhrál jsem dobře, jsem chtěl bod. Já vím, a to je přesně ono. Ty seš nepřející. Ty seš takzvaný. Ha! Ty seš prostě nepřející. Ty vysky... O ježiši, borci, co se to děje? Co se to děje? Tady jsou free spiny na tomhle. To jste nikdo nic nevybral, nebo co? To není možný přece.
Dej mi to na těch 6 teda. No tak. Hunter. To jakoby na tomhle jsou dneska free spiny. To se nikdo nic nevyhrál, nebo jak to je? Tady poslední 10 otoček za 40 teda. Tak pojď. Skončíme teda na 5. Bylo tam 5-9 teda, ale jakoby zkusili jsme to, jo? Oh, to je škoda. To je škody. Chtěl bych tady chytit vlčáčka a ohýnek zase, ideálně. Jo, počkej, jo, na Hunter Spiritovi. A jo, tak proto vyhrajete toho druhého Huntera. Mně to nedošlo, tohle to není Hunter Spirit, já jsem trouba. Ježiš, to jsem to provedl. Ježiši. Tak dívejte, borci, tady jsou free spiny, jo? No jo, no jo, už to lítá. Už to lítá. Zkusíme, co to tady udělá teda, když jsou tady ty free spiny. Máme teda 5000 start, 50 otoček za 30, to je 1500, takže 3,5 by nám to nic nedalo, takže jsem zvědavý, kolik nám tady zůstane. No, chtěl by to nějakou velkou výhru. Už mi píšou z jídla. A jak jsi se ptal na to? Počkej, co teďkon myslíš, Jupitere? No, jakoby, když se tím tak jako přemýšlím. Chtělo by to zvednout sázku. V neděli máme battle. V neděli máme battle, Jupitere. Tak, co je? Hunter Spirit, co je? Počkej, on padl ten? Ne, já jsem si říkal. Hunter Spirit. No, jakoby... Furt se jakoby snažíme, aby nám tam jako něco přiletělo, aby nám tam prostě přistála taková ta... šlupka, která prostě vás úplně nakopne. Nevadí, dáme si typovačku, dámy a pánové, dáme si typovačku na Kajotu. Kolik si myslíte, že nám zbyde po 100 otočkách za 20 na hře Simple the Best 81, dámy a pánové? Máte odstartováno, takže můžete typovat. Jo, Jupiter, přesně tak. Promokódi ukážeme za chviličku, ať se tady neukazuje jenom pro Free Spins Huntery. Takže doufám, že to chápete. A praví fanoušci a praví Free Spins Huntery si tady určitě počkají. Typujte, přehánějte, já tady zatím teda spustím těch 100 otoček za 20 a za minutu to stopni, jo? Jupitere, za minutku to přibližně stopni. Pojď, Jupitere, vy jsme se o tom bavili, že v pátek ten stream dělat nebudeme, protože v pátek vám to ani nikomu nevyhovovalo, měli jste tam nějaký plány, narozeniny a td. Takže se všichni těšíme na stream v neděli. Samozřejmě zítra budeme taky streamovat i v neděli. A samozřejmě i kdybyste někdo chtěl si zasoutěžit třeba tady u Magneta, tak Magnet bude streamovat, dámy a pánové, zítra tady na Synotyp kanále od 8 hodin a pojede taky Synotyp a bude taky rozdávat free spiny, jo? Takže jenom abyste tohle to věděli. Já mám narozeniny v neděli, tak tady byl někdo, kdo měl syna a syn měl narozeniny v pátek. Takže tak. Mám jako mám dobrou paměť samozřejmě, ale ono si pamatovat všechno je taky docela těžký. No, uvidíme. Uvidíme. Nikolásek. Myslím, je to možný, já vůbec teďko nevím. Nerad bych jako vymyslel tady nějakou... Proč zívám? Borci, řekněte mi, proč zívám. Já vím, že jsem jako že mám málo okysličený mozek, ale to jsou free spiny. Tohle to jsou free spiny. Free spiny máme tam. Nevím, kolik jich bude, jestli 4, 5 nebo 6. 3. 3. Kdy jich dostanu 6? Co tam musí být za symbol?
Škoda těch barů. Melon, OK. A za co je nejvíc free spinu? Borci, za co je nejvíc free spinu? Povíte mi to, vy to určitě budete vidět. Za co tady dostaneme nejvíc free spinu, když tam budeme mít 3 v řadě? Bary nebo Wildy? OK, zajímavá teorie. Uvidíme. No začínali jsme na 4 a máme 38 otoček za sebou a teď jsme na 4. Takže uvidíme, jsem zvědavý, co tady bude padat. Chtělo by to nějak, jakoby já si pamatuju tu velkou otočku, kdy mi to dalo přes 3000, nebo kolik. Měl jsem tady ty modrý, modrý a modrý, kromě jedný. Prostě bez jedný jsem měl plátno, že jsem měl 3, 6, 9, 10, 11, prostě švestek mi tam vyskočilo. Musí být ve čtvrtým válci pomeranč, tak to bude 6 free. Jo, to je pravda, že tady bude 6 takhle. Jasně, máte... Samozřejmě, víte, vy jste nejlepší, jo, čete, vy jste jako by, co já bych sem bez vás dělal, jo. Vy jste prostě úžasný. A to je škoda, že to nebylo tady. 360. Já mám takový pocit, že ta, jakoby já tu Simple The Best mám strašně rád. Já jsem si strašně oblíbil za poslední dobu. Protože fakt dává, může dávat hezký výhry. Dala mi hodně hezkých výher a ještě tam máte jakoby navíc ty free spins. Samozřejmě jakoby není to výhoda, že by díky free spinu jste tam měli mít větší šanci na výhru, ale prostě máte tady. Čau Majku, zdravím, ahoj. Tak pojď, ještě něco mi tam bouchni. Potřebovali bysme tady ještě něco málo vyhrát, aby jsme nebyli v mínusu. Máme tady 3900 a 32 otoček ještě. To ještě jde. Pak budete chtít asi ten promokod, co? Bude chtít někdo promokod nebo ne? Já prostě zívám a já nic zívat nechci. A tak pojďte free spins. Ještě něco, prosím. No tak. A OK. Aspoň něco. Takže máme teď 3980, takže o 20 jenom. Jako drží se. O čem je řeč, byl jsem na záchodě. Nikolásku, že má tvůj syn v pátek narozenin, je to možný? Řešili, napsal to Jupiter, jestli si to dobře pamatuje. Já jsem říkal, že v pátek má, že máte narozeniny v pátek neděle, tak napsal, že neděli má narozeniny on, tak jsem říkal, že v pátek má narozeniny nějaký syn tady ode mě z fanoušků. No, tak to trefil dobře. Jupiter si to očividně pamatuje, líp než já. Ale pamatoval jsem si to, že to je sobo, že to je pátek i neděle, takže zase já mám takový malý bezvýznamný plus, bych tomu tak viděl. Tak, máme tady 10 otoček, dámy a pánové. A jakoby to mi neříkejte, že budeme v mínusu po těch 100 otočkách, to já nechci, aby jsme byli v mínusu. No. Tři tisíce šestset dvacet, dámy a pánové. Napište mi výherce 3620. Tak a pojď Simple The Best, prosím. Teďkon přišel ten tvůj čas, kdy to rozjedeme. Zvedli jsme ti sázku. Radouši, zdravím tě tady, taky krásný večer, ahoj. Doufám, že ti můžu říkat Radouši, že ti to nevadí. Mich 159. Mich má bodík. Tak, píšu si. Kde je nějaká ta výhra? To je jako, vypadá to na 12 otoček ještě, jo, ale... Jsem Radek, takže Radouš. Tak pane, řekl jsem to dobře, já jsem si to jako Radouš, nebo... A, free spins? Za třicátníka, tak pojď! Tady vždycky, dámy a pánové, v tenhle moment se mi vždycky chce tak moc plakat, že prostě to nevyšlo podle mých plánů. Ach jo. Simple the best, no tak. To je poslední 6 otoček, když tam nic nepadne. A, dobré.
Podvod. Heh. Podvodník. No. Hezkou otočku jednu, prostě jako přemýšlím, jako hezkou otočku, třeba 30x, i 30x je hezká otočka, že jo? Ale ideálně třeba 50 až 100, ale prostě ono nic. Ono nic? Tak do 2,5 dáme, já pánové, 10 otoček za 50 a buď přijde ten čas, aby Simple the Best nás vyhodila zpátky, anebo budeme pokračovat za menší částky a budeme zase dělat nějaké jiné typovačky. Takže to vypadá na poslední 4 otočky, že už nám nic nepadne. No tak. Halo. Simple. Tak do dvojky, tam si dáme takový stop limit na dvojice, jo, protože už tady máme hodinu a půl skoro, takže v pohodě. Ale no tak. Halo. Pusinku, posílám. Halo. O, to je škoda. Nic, dámy a pánové. Haha. Tak pojď, respin. Stačí, aby ses jednou chytil. Jakože jednou se chytil, jako když se chytneš lana nebo něčeho. Tak, respin joker. Úplně se vypla, vypla se no, úplně. Nedá se nic dělat. Hele, 10 otoček, nic. Zkusíme 10 otoček i tady. To mi neříkejte, že budeme mít tolik dead spinů. To mi ani neříkejte, to ani jako, přece to není možný. Je ten bonus joker byl na začátku vtipný, ten dal 67 dead spinů. Škoda. Jakoby, já bych si strašně rád zahrál, že bych tady bombasticky točil, ale já nevím, co s tím mám dělat. Já fakt jako nevím, co s tím mám dělat. Halo. 3000 na 1500 bez výhry. Bude kódík, jasně, já vám ho tady ukážu. Dámy a pánové, když dneska zadáte kód listopad 8 při vkladu minimálně 300 korun, dostanete 20 free spinů na Hunter Spirit zdarma. Dámy a pánové, pustíme tady 100 otoček za 10 korun na hře Real Sheriff. Kolik si myslíte, že mi po 100 otočkách za 10 korun zbyde? Tak. Takže uvidíme, jakoby... Je to škoda, tak samozřejmě jako chápu to, když prostě to netočí, tak to nejde, jo. To je, s tím musíme jako počítat. Jen to škoda, že prostě bych tady s váma chtěl být co nejdýl. Se pojďme, jak mi, hele, pojďme se v klidu zatím, jak mi na tom jede. Jídlo, není spěchat, nemáme kam spěchat. Doručení za 5 až 15 minut, to je krásný, to si nemyslím, jako, že to teda stihnou. To si, jako, nejsem v tom jakoby optimista takový, ale uvidíme. Tak, můžete to stopnout, dámy a pánové, a jdeme se tady kochat na hru Synod od Real Sheriff. Samozřejmě je možnost furt, že tady padají ty Synod Progressive bonusy, že se třeba štěstí usměje právě na nás a něco by nám tady ještě přistálo, ale... Nechci vejít v tom takovej jakoby... optimista. Děkuju, Petere, děkuju. Jakoby, tady je mystery výhra, když vlastně se srazí ženská s tím chlapem, ale není to 100%, že se srazejí, že jo? Já jsem totiž viděl minule, když nám tady padla, tady nám padl on, potkali se, ale nic se nestalo.
pojď, ještě nějaká záchrana? Nikdy. Potkali se u kolína, je to tak? Já bych se vám tady hodil klidně nějakou písničku do pozadí, jo, kamarádičko je můj, ale... Víte, jak to je. DMCA, jakoby pouštím hudby většinou do toho, do pozadí na začátku a na konci streamu, nebo při pauze, ale na... v průběhu nepouštím, aby jsme potom ty záběry mohli pouštět na YouTube, protože si myslím, že když třeba někdo ten stream nestihl a bude si ho chtít pustit, tak je to docela fajn věc. Se musím podrbat. Hele, lítají vám ještě komáři u vás doma, nebo ne? Protože mně přijde, že u nás začaly jako lítat dvakrát tolik. No tak, Real Sheriffe, neboj tak zlej. Není kam spěchat. Na klid, potočíme si tady. Přemýšlím, jestli nebudeme začínat třeba na začátku s těma pětikornovýma sázkama, protože... A, ne, to je škoda. Halo? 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 Co to je? To není možný. Ale jako by hezký, tohle to bylo docela hezký, to jsem jako nečekal. OK. Další? To není možný přece, dej mi tam toho chlapa dolů, ne? Furt to jede, je to živý. Furt to jede. Stovečka. Jako už máme 620, dámy a pánové, což je krásný jako. Furt to jede. Dámy a pánové, furt to jede. To jsem teda nečekal vůbec. A asi finito. Jestli ne, tak vám dám každému bodu typovačky. Zkusil jsem to. Takže máme tady už 2000 zpátky. Samozřejmě máme tady furt ještě 70 free spinů před sebou. Ale už jakoby z větší části, už na, jako 70% už nám to vkladu dodalo, jo, takže začali jsme na 15 stovkách, takže si myslím, že to je docela fajn. Bejter. Já bych vám fakt, ale kdo by chtěl bod do typovačky zdarma? Víte co? Vyberu prostě hodný lidi tady. Borci, kdo by chtěl bod do typovačky zdarma? Já taky napíšu já, že by jsem chtěl, mám tady taky bodík. Tak. Takže kdo chce bod typovačky, napište mi, já se na to mrknu. Hrozně to, tady, a šku bez falíček. Já jsem hodný, ještě jsem dneska nic nevyhrál. Balgán, a ty nemáš bodík? Teď máš bodíček? Balgán už bodíček má, ale. Takže jak je to fair? Dámy a pane, můj prs ukáže na Birtík 11. Píšu si. Birtíku, byl jsi mezi Matym a Kristou. Víš co, ať je to takhle hodný, ať jsem takhle hodný na vás. Teďkon se ti dal prostě bodík zdarma, za nic. Ale je vtipný to. Je tady, dámy a pánové, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, už je tady 8 lidí. Budeme potřebovat 5 výherců. Většinou to je tak, že když má někdo 2 body, tak už má jakoby automaticky free spiny, protože má nejvíc bodů. Dámy a pánové, ale ono je teďkon tady 8 lidí a každý má bod. Je to docela divočina, no. Ale aspoň budeme mít, když jak strandu v kole štěstí, no. Však to znáte. Nic, jo. Respinová výhra, dámy a pánové, 8 korun. No, hele, pojďme se na další.
To je nějaký podezřelý. Kaček 66 máme a poslední otočka a to znamená 66 korun. Ještě 38 otoček máme. No, jakoby vypadá to, že by nás to mohlo vrátit tam, kde jsme jako byli. Samozřejmě byl by se rád, kdyby nás to dal do plusu, jo, ale... Nebo... Jackpot. Ale on padl stříbro. Teď padlo stříbro, těch 6900. Já chci, aby mi taky padlo stříbro, dámy a pánové. Jako byl by jsem rád za zlato, jo, jako, ale mi se moc zlato nelíbí. Mně už se buď, hele, víte jak to je? Zlato je takový klasický, mně už se prostě buď líbí stříbro, nebo prostě diamant. Takže jako něco mezi tím, no, by bylo fajn. Tak. Dámy a pánové, víte, co bychom mohli vymyslet? Já vím, to je od Kajotu, ale ne. To by mělo být od Kajotu tohle, nebo ne, pokud se nepletu. Hele, dámy a pánové, já tady mám pro vás takovej nápad. Takovej návrh jsem vymyslel. Co kdybychom udělali v prosinci, protože budou ty Vánoce, že bychom v prosinci udělali, že u mě na streamu, na Synodtypu, budete sbírat, jak u mě, počkej, tak jak u mě, tak i na Synodtypu, budete sbírat body do typovačky a kdo za celý měsíc nazbírá nejvíc bodů do typovačky, tak na konci měsíce prosinec vyhraje raketu freespinu, první tři místa třeba, že třeba by bylo pro prvního třeba 1000 nebo něco takového. Myslíte, že by to bylo fajn? Že bychom to dali od příštího měsíce? Že bychom to dali od příštího měsíce. Oni prostě mi volají kluci, já pracuju. To zní jako fair. No myslím si, že to je docela dobrý nápad, hlavně tím, jak bychom tady mohli jako propojit komunity, že by vlastně víc lidí chodilo sem, protože kdyby na mém streamu byli, vyhráli free spiny, jako by teda bonusy, body do typovačky a tak, pardon, a pak nepřišli sem a tady to vyhrál někdo jiný, tak by se to zamotalo a myslím si, že ty lidi by si to začali hlídat. Což je jakoby čistě můj názor, ale uvidíme. Teď jsem tohle to chtěl, teď jsem chtěl zvednout zrovna za 20. Jupiter? Ty vaj, vy tady... Omluva, ne? Kaskonex? Gratuluju. Teď... Já si myslím, že to je tím, jak je Jupiter nahypenej. Že Jupiter je úplně... Chápete? Jo jo, Kaskonex má druhý bod, takže dámy a pánové, vypadá to, že Kaskonex si dneska odnese prostě freespina. Freespinátory. Vypadá to, že jako je docela na dobrý cestě. Já si musím tady zatočit super joukra. Dámy a pánové, máme tady 1250 korun. 100 otoček za 10, kolik si myslíte, že mi tady zbyde po 100 otočkách za 10 korun? Já si myslím, upřímně, že by tady mohlo být třeba 2440. To je můj tip, protože vím, že Super Joker dokáže vytáhnout zpátky. No, uvidíme. Pojďme se, jak to tady všechno frčí. Se podívám, jak tady dneska funguje. Koukám, že dneska se úplně všichni zbláznili, dámy a pánové. Všichni se zbláznili, koukám, že dneska úplně... Všichni jedou! Dnes teď jedou... Tyjo, tady jede prostě...
To není možný. Jeden člověk jede automaty, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, dámy a pánové, šest lidí zároveň dneska streamuje, šest lidí streamuje automaty. Šílenost, šílenost. Tak. Tak. Hele. Chtělo by to tady chytit teda těch 500x. Mohli bychom se tady domluvit se Super Jokerem. To je 40 korun tohle. To máte prostě dva Jokery. V první linii máte 40 korun. A myslím si, že 27 Joker Fruits dneska ještě nebyly. Budu, hele, budu se snažit je tam dát. Chtěl by tady chytit to plátínko. Já jsem to pláto chytil jednou v životě tady. Pak jsem tady asi šestkrát v životě chytil prostě čtyři takhle, raz, dva, tři, čtyři žolíčky, ale prostě bohužel, no. To je tak 120, 110, 100, OK. Já ho nikdy neviděl, chtěl bych ho vidět, já ten klip asi nikde nemám. Já bych ho strašně rád ukázal, ale myslím si, že ho tady nikde nemám. Nebo mám? Počkat! Počkejte, borci, já ho možná mám. Počkejte, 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 borci, počkejte. Já ho možná mám. Ne. Mám tady... mám tady jenom Firewitch jízdu, trezory 500 i, trezory 200x. Nemám ho tady! Hele, počkáme, až to dotočíme, borci, a já vám to připomenu. Mě tady baví, že hodněkrát jsem měl ty hvězdy na jednou a třetím válci a na pátým ten Joker. Já jsem tady dostal jako ty bonusy hodněkrát. U mě už si bonusy viděl, ne? Jupitere, u mě si bonusy už viděl. Hele, já teď na to tady koukám. Co mi tady všechno padlo. A mám tady, jo, borci, mám tady i záznam s tím. Tam už... Jo. Borci... Já vám to pak ukážu, co tady všechno pro vás mám připravený, jo. Jo, bonusy, jo? Dobré, už jsem si myslel, že se neviděl. Lakary, bude kódík, bude. Tak co, kde mám ten... 80? Stovečka, OK. Já když jsem na tom streamu a poslím si video na YouTube, že v noci bych tě otevřel, kdo to dělá taky chat. Hele Jupitere, já ti musím něco říct, jo? Hezká výhra tohle, to za prvý. Za druhý, ty statistiky těch YouTube videí, to jsem v životě neviděl. Takovýhle statistiky, co na to lidi koukají, jak na to klikají, jaká míra prokliku tam je a jaká udržitelnost tam je na těch videích. Takovýhle statistiky na YouTube videích jsem v životě neviděl a to točím prostě na YouTube přes 3 roky, jo? Takže jako tohle to je úplně masakr, to se vůbec nepobíral. Já vám ukážu tady ten, vám ukážu pak to plátno, mám ho tady, Jupitere. Jupitere, jak dlouho mě sleduješ?
Jupiter, jak dlouho mě sleduješ? 1250 jsem měl, že jo? Takže to docela vrátilo. Docela to vrátilo, to je fajn. Nevím přesně. Byl jsi tady na streamu, když tady byl Carlos u mě? Jo, tak to jsi tady nebyl, kamaráde. 1188. 1188, to je z té reklamy, ne? Ta infolinka nějaká. To si pamatuju. Tak pojď zaokrouhlíme to na něco hezkýho. Nic. Já vám to ukážu, borci, já vám to ukážu. Hele, dotočíme to a hned tam to ukážu. Krista, druhý bodíček. Druhý bodíček Krista už, což znamená, že tady už vypadá to, že bychom mohli, že už máme asi nejspíš dva výherce. Dva, čtyři, šest. Tři. Tři. Dáme tady na tu tisícovečku a uvidíme, co nám tady zůstane ještě. Hele, já vám to ukážu, borci, já vám to ukážu. Hele, dívejte se. Jakoby teďkon se podívejte, tohle to mě docela zajímá. Podívejte se teďkon, jak vypadá tenhle ten stream. Podívejte se, jak vypadá tenhle ten stream, jak... To je prostě hrozně vtipný. Podívejte se, jak fakt vypadá tenhle ten stream. A jak vypadal ten stream tady, když jsem hrál, jo, dívejte, jo. To je prostě úplně... Chápeš, to je prostě úplně takový... No. No ale dívejte. O co tady běží? Že jsem mluvil, ne úplně, že jsem úplně bez energie. Já jsem byl spálen ze sluníčka ještě, ale... Dívej, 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 Jupitere. Ale borci, počkejte. Borci, tohle je legendární. Počkej, pozor, tohle je legendární. Tohle je prostě, borci, tohle je zážitek na celý život. Tohle je prostě úplně, já jsem, do dneška jsem z toho úplně hotovej. Prostě do dneška jsem z tohohle úplně jako vyřízený. Takovýhle zážitek prostě. No. Budem dál pokračovat. Nebo se tady z toho rozplynu. Huntera jsme si dali. Dámy a pánové. Dáme tady 100 otoček za 10 korun na multiplayce. Až to tady odstartuju, můžete si tipnout, kolik si myslím, že mi zbyde. Jupiter je minulý rok v srpnu, pokud se nepletu, podívám se ti přesně. Měl bych to tady někde mít. Minulý rok to bylo. Podívám se. Škát. Tady mám krásný cosplay, jsem si dělal, akorát vy to neuvidíte, protože chápu, green screen. Tak, kde to máme? Tady je dovolená, červenec. Tady je furt dovolená.
Ježíš, já jsem měl ty zuby s těma rovnátkama, jsem vypadal jak křeček. Srpen. Jsme tady v srpnu. Ukažte. Jo, tady. 30. 31. srpna, dámy a pánové. 31. srpna. Stream s Carlosem. Tady jsem si musel vyfotit auto, když přijel na zahradu. Prostě šílenec. Takže tak, takže asi tak, dámy a pánové. Připravím tady těch 100 otoček. Ding, ding, ding. Jakoby víte co, kdo prostě může říct, že měl Carlose doma na streamu, jo? To prostě... Ať prostě... Kdo si říká, co chce, já prostě můžu říct, měl jsem doma Carlose, u mě doma tady. V týhle židli tady seděl, takže já tu židli můžu prodat, že je podepsaná od Carlose. Jsem si mohl ještě tady něco podepsat, ty kokos. Takže ne, ale Carlos, jako zážitek na celý život, no, dámy a pánové, takže jako klobouk dolů. Kolik, Jordis, kolik? Jordis, kolik? Kolik jsi tam bouchnul? Du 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 du. Du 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 du. OK, body tam máme. Ty jsi... Jordis, ty jsi strašný štístko. Ty jsi úplně laker, to je... Ty jsi šlápl do něčeho prostě, co ti přináší štěstí, to není možný. Štístko, no. Do čeho průmku? FMS, Brtíku, FMS. Ohle, Metin 2, on je blázen, víš. Ach jo. No přemýšlím. Jak by se mohli udělat, pojmout po, jakoby pojmout tu vánoční soutěž. Že by se mohl takový Santa Claus, že, nebo by se mohli udělat takový adventní kalendář, že každý den byste si ode mě mohli něco vyzvenout. To by bylo úplně hustý, že každý den byste mohli u mě něco vyhrát. Na tom jsem taky vyrostl. Prostě na tom podle mě vyrostl každý. To je dobrý, Ráďo, no. To je dobré, to je dobré. Čau, Simonis, čau. Nemáš to špatný, Jordis. Máš to docela dobrý, ale měl bys to hodit na plus 9, ty jantare. Sedmičky? Ale proč nejsou čtyři? Já bych potřeboval jako sedmičky, čtyři minimálně. Dámy a pánové, vaše objednávka je na cestě k vám. Já jsem četl, že nejsou rumy, už jsem ti chtěl říct, ale přijď sem, tady mám rumu dost. Borci, chcete ještě někdo promokod? Kdo ještě nevyužil promokod, tak mi řekněte. Vkladový promokod. Když vložíte, dostanete free spiny zdarma, nemusíte jako protáčet nic, je to bez podmínek. Takže dámy a pánové, kdo na Synotypu dneska ještě nevyužil promokod, tak když zadáte kód listopad 8 při vkladu 300, tak dostanete 20 free spinů na Hunter Spirit zcela zdarma a nemusíte to protáčet. Nejsou tam žádný podmínky, je to prostě zcela zdarma. Já se tak těším na tu večeři, já jsem vám teda chtěl ukázat, jak vám, jak, že bych to jako dal tady s váma, abych vám ukázal unboxing jídla. Jako jediný, co mě prostě mrzí, že jsem si prostě objednal hranolky a oni mi zavolali, že prostě nemají, že mi dají k tomu prostě mozzarellový tyčinky, no tak jako to je jediný, co mě prostě štve. Když se na to podívám, schválně, kolik to stojí. Tam, to stojí stejně, ale prostě tam jsou tři tyčinky, jo, jako já si to nenajím. Jak může mozzarellová tyčinka stát 89 třikrát? A jak může stát hranolky, box hranolků za 80, to nechápu. Nedělej chutě. O, to je škoda, že to nebylo něco lepšího.
No já si to nemůžu, já jsem se tady objednal s váma, čete, a jako čekal jsem, že to přijde trošku dřív, ale i furt tak je to docela dobrý výkon. Ale budu mít burger, typický Mr. Bacon, lomeno pan Slaninka se jmenuje. Slaninka, dal jsem si cheddar navíc, salát, rajče, nedal jsem si barbecue a vyndal jsem si obyčejnou majonézu a nechal jsem si tam dát zauzenou majonézu. Prostě zauzená majonéza prostě vede v mým prostě žebříčku jídel. No ale vypadá to, dámy a pánové, že tady budeme rozdávat free spiny a budeme dělat kolo štěstí, protože zatím máte teda, jsou tady dva lidi, co mají po dvou bodech, takže mají 100% free spiny, ale nemají, všichni tady mají po jednom, takže budeme se točit očividně. Bude to zajímavý. Okej. Okay. Jo, teď vám tam vyskočil ještě rozpis streamu na měsíc listopad. Funguje to krásně, můžete se na to podívat, borci. Tady máte krásný ten rozpis až do konce listopadu, jo? Co jsem udělal? Kolik zbývá valovotoček, to jsem nechtěl. Deset nebo devět? Deset, devět, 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 ok, tak devět. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Ok. Pět. Šest. Sedm. Osm. A 9, dámy a pánové, 720 korun. Najděte mi prosím vás výherce na 720 korun, OK? Tak multiplayko, pojď, zachraň to. Přece nás to musí dát, musí nás to vyhodit někde zpátky, přece ne? Radouš, přesně dva body. Radouši, tak ty jsi to... To je 160, to je 320. Borci, my jedeme bomby, takže se nebude ani losovat. Bude, protože tady jsou tři lidi po dvou bodech a my potřebujeme pět výherců. Borci, multiplayka se zbláznila. Multiplayka se zbláznila, takže úplně jako easy business. No, tak šupale. Ještě něco by to chtělo. Aspoň 1110, ať máme hezký číslo, 1110 na zaokrouhlení. 10 korun mi chybí. Tak pojď. Dej typovačku 5x20. To je dobrý nápad. To není špatný nápad. Ale nevím na čem, nevím na čem, nevím na čem, nevím na čem. Ne, já jsem to přejel. Tak to jsem jantar. Tak dáme 4, dáme, ne počkej, 40 po 20, dáme 40 po 20, to bude nejjednodušší. To, jde to nastavit tady 40, ne? Jo, no i 45, tak to nevadí. Nějaký e-gaming, teda, a nevím na co teda, e-gaming, skočíme, a skočíme, Haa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 a
Dámy a pánové, pustíme na Fruit Jackovi 40 otoček za 20. Kolik si myslíte, že tady zbyde po 40 otočkách za 20 korun na hře Fruit Jack od eGamingu? Já tady připravím 40 otoček za 20 jáše a jsem zvědavý, co tady zbyde. Tipujte, protože jestli už nic nepadne moc, tak to vypadá, že to bude nejspíš poslední typovačka dnešního večera. A to znamená, že budeme potom rozdávat free spiny. A zatím je tady docela dost volných míst, takže já si taky tipnu. Borci, já tomu věřím, že padne tam třeba 4680, tam zůstane.
To je docela dobrý tip. Vy jste docela jakoby takový nevěřící. Jediný, kdo je věřící, je Greenhorn. Ten tomu docela věří. Ten si tomu říkám prostě ambice. To jsou ambice. No, to je jedno. Jdeme na to. Můžete to stopnout, dámy a pánové? A jdeme na to. Doufám, jako, že mě to tady jakoby nespapá, že mi to nedá jakoby 40 deadspinů a já půjdu jako domů, jo, takže to samozřejmě nechci. Budu si muset skočit ještě pro to jídlo, který mi sem jede. Řeknu vám přesně, za jak dlouho má přijet to jídlo. Kurýr vyzvedl vaši objednávku. Už jen chvilka mi to píše. A už je tady, už mi prostě budou volat borci. Schválně, za jak dlouho někdo zavolá, jo, borci. Hele, hele. Já jsem nedostal ještě jednu výhru, dámy a pánové. Já nedostal ani jednu výhru. Už mi volaj. Haha. Takže. Savaram, prosím. Jo, ne, musíte vejš nahoru. Ještě nad ní musíte. Jo, musíte úplně nahoru, tam ke kostelu. Já jdu ven, jo? Díky, naschle. Má adresu a zeptá se mě, je to tady nebo mám jít ještě dál? Jdu si pro jídlo, borci, takže nezlobte. Přijdu si, jdu si. Zdravíčko, hele, ono to docela vyhouplo, jo. Radouš má budík. To je docela vyhouplo, ne, borci?
Co se tady stalo na tom Freejackovi? Zvládnul to Jordis, jo, říkáš. Zvonečky, ale... A když přijdu já, tak už mi to nic nedává. Dámy a pánové, uděláme jednoduchou věc. Úplně jednoduchou. E-gaming musíme smazat. A dáme tam toto. Deset. Pět. Dámy a pánové, pustíme tady 10 otoček za 30 korun. Kolik si myslíte, že mi tady zbyde po 10 otočkách za 30 korun? Já už jsem jinak teda dvě mozzarella tyčinky snědl. Vám to ukážu, vám to tady představím. Mám tady ty mozzarella tyčinky, takže takový ASMR, vám to ukážu. Není špatný, docela dobrý. A pak je tady hřeb dnešního večera. A to je teda... Ty vole. Ty vole, ježiši. Oho. Takže dámy a pánové, OK, ten je. Stop. To víš, Dane, no, nejde to. Jupiter napsal zase nulu jako první. Jupiter jde po bodech. Dámy a pánové, nula. Jupiter má bod. Já se postreamu nejdřív na večeřím, Dane, vysprchuju a pak můžeme. Přesný ty dva body. No přesnej nemáš, jakoby mám tady 0,75, jo, takže... Ale jo, máš pravdu, dám ti to. Borci, co jsem to chtěl? Něco jsem chtěl udělat, a nevím co. No, teď něco jsem chtěl udělat. Jo, nakolik jde taková večeře? 450 korun? Se vším. No dámy a pánové, nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Stává se, vy to znáte. Což znamená, máme tady výherce dnešních freespinu. Kaskonex, Krista, Radouš a Jupiter. Ale mám tady, potřebuji ještě jedno místo, takže potřebuji, aby se mi tady přihlásil LB Adamko, Balgán, Sandokan, Mitch 159 a Birtík 11. Birtík, Krista, Adamko se nebude přihlasovat, Sandokan, LB, Mich 159. LB mám. Balgan. Je tady Balgan? Je tady Balgan nebo není? Jup. Mich mám. Sandokana mám. Balgan není, OK. Dámy a pánové. Máme teda potřebu posledního výherce, jo? Což znamená, že kdo padne, vyhrál, nebo kdo padne, vypadne. Kdo padne, vyhrál, nebo kdo padne, vypadne. Řekněte si, já se zatím zapapám. Točí do posledního, kdo padne, vypadne. OK, nejlepší vypadne. OK, chcete to vy, dámy a pánové?
Elbe, vidíš to? Kdybys to nenapsal, tak vyhraješ. Temu mám se dobře, děkuji za optání. Krista vypadává. Takže kdo zůstane poslední, dámy a pánové, vyhrává, jo? A dámy a pánové, bude se fajtit mezi Michem a Birtíkem. Dámy a pánové, hodně štěstí všem. Takže, dámy a pánové, Mich vypadává a vyhrává Birtík, kterýmu jsem já daroval bod za to, že prostě jsem byl hodnej. Není zač, Birtíku. Takže, teďkon všichni, co jste tady vyhráli, tak mi prosím vás, napište jména, vaše přihlašovací jména na synodtyp, jo? Takže to jsou Kaskonex, Krista, Birtík, Radous a Jupiter. Tak. Rovnou si to tady napíšu, dámy a pánové, skopíruju si to tady. Přihlašovací jména hlavně, jo, prosím vás. Co jsi udělal? Co jsi udělal, Dané? Co jsi udělal? To bylo omylem. Takže ještě jednou. Kristo, ještě poprosím to jméno. Děkuji. Tak. Tak, tohle by jsem všechno měl mít, dámy a pánové. Tohle by jsme všechno měli mít. Tak. Dámy a pánové, děkujeme všem, co jste tady dneska byli. Moc krát děkuju, že jste dorazili a zítra se tady můžete těšit od 8 hodin na Magreta, nebo můžete být u mě na kanále v 19.00, je to čistě na vás, ale nezapomeňte, že tady na Synodtyp kanále se streamuje pondělí, středa a čtvrtek. Je tohle všechno, děkuju všem, co jste dorazili, gratuluju všem, co vyhráli free spin a těším se zase na vás příští týden na Synodtyp kanále ve středu. Mějte se krásně, všem přeju hezký večer, dobrou noc, ahoj čete, ahoj.